a dnešní video bude nejspíš zase nějaký vlog z několika dní. Minulý vlog se mi tolik nepovedl natočit tak, jak jsem chtěla, protože to byl narozeninový vlog a prostě bylo to hrozně takový hektický, takže doufám, že tady ten vlog bude lepší. A měl by mít i lepší kvalitu, protože mám novou kameru, takže za to jsem strašně vděčná. A doufám, že i ty videa pro vás budou takový hezčí. Každopádně dneska je středa 21. května a já jsem dneska v podstatě jenom byla ve škole, přišla jsem domů, učila jsem se, cvičila jsem a that's all a je najednou 7 hodin. Šílený. Tady vám když tak hodím nějaký záběry a teď si jdu už jenom dělat večeři. A v tady tom vlogu bych chtěla zase sdílet takový prostě běžný život a určitě natočit i nějaký recepty. Zítra bych si chtěla upéct banánový chlebík, protože tady máme totálně přezralý banány, takže doufám, že to zítra nějak stihnu a že vám to i natočím. Takže doufám, že se vám tady ten vlog bude líbit a jdeme na to. Doufám, že mě dobře vidíte, slyšíte a všechno a omlouvám se, ale cvičila jsem. Ale teď si uděláme houlíček z Billy. Takže koupila jsem chleba, protože brácha chtěl na topinky. Pak jsem koupila tady jeden lotuskový croissant a jednu takovou tu bulku s anglickou slaninou pro bráchu. 2 okurky, stály 9 korun, takže utíkejte do Billy. A 2 tyhle super jogurty. A to je všechno, není to žádný velký haul, ale whatever. Takže já si teď udělala svoji úplně nejoblíbenější bílkovinama nabitou véču. Má to asi 85 gramů bílkovin, jako kdo by to nechtěl. K tomu jsem si dala tu Zero Can a budeme se koukat asi na YouTube na nějaký videjko. Takže já jsem teď dopápla večeři a máme tady 4 balíčky. Takže se jdeme všechno rozbalit. Jsem na to úplně mega zvědavá. Ale nečekejte nic extra. V podstatě 3 balíčky jsou jídlo a jeden je taková speciální věc, na kterou se mega těším. Takže se jdeme rozbalit. By the way, je to z Allegra, ale není to žádná spolupráce. Nic takovýho. Jako první balíček tady máme 2 tyhle arašidový másla od Go Nutrition. Teda tady ty crunchy. Já už od nich vlastně ty másla mám a za mě to jsou úplně nejlepší, ale arašidový másla. Akorát je teda nemám tady z těch pixličkách, já mám v takových sklenicích, tak doufám, že to bude chutnat stejně. Pak jsem si objednala 2 tyhle arašidový másla s příchutí slaný karamel. Už jsem to jednou měla a docela mi to chutnalo, hodně chutnalo, takže jsem si objednala 2. Takže to byl balíček číslo 1. Balíček číslo 2. 2000 years later. Takže v balíčku číslo 2 se nacházejí 2 syrupky do kávy, jeden syrup bez cukru, slaný karamel, jenom karamel, to je jedno, jednu sugar free vanilku. Tyhle ty syrupy do kávy úplně miluju, prostě to musím mít v té kávě. Balíček číslo 3, tady jsem opět jídlo. Máme tady opět peanut butter, ale tentokrát tohle je to smooth. A pak tu máme tyhle 3 arašidový másla právě v té sklenici, jak jsem říkala. A tyhle jsou teda taky smooth. Takže to je všechno z jídla a jdeme na tu hlavní věc. Nebo na to, na co se mega těším a jsem na zvědavá. A to je tento balíček. Guys, vydala jsem si stojan se světlem. A mám
že by to mohlo zlepšit tu kvalitu těch videí a konečně bych si to nemyslela prostě opírat všude možně. Já vůbec nevím, jak to má fungovat. Když máme tady ten stojan, já to jdu zkusit sestrojit a pak se ozvu. Guys, zase jsme byli trošku skemnutí, jakože stojan je super, ale to světlo nesvítí. Reálně tady to USBčko, ono to, nevím, jestli vidět, ale ono to je z toho prostě úplně jakože vyndaný skoro. Takže nevím, jestli to vrátím, nebo co s tím budu dělat. Jako mám vrácení zdarma, ale prostě to světlo nefunguje. Guys, sice je 9:45, ale já jsem měla strašnou chuť na ovesnou kašičku, takže jsem si udělala ovesnou kašičku se zmrzlinkou a s hodně arašídkovým máslem. A ještě si to posypeme s kořicí, protože já úplně miluji z kořici. A je to úplně perfektní. A já se jdu ještě dál učit, protože zítra píšeme test. Dobré ráno, my už tady máme čtvrtek a já jsem se vám včera už nějak extra neozývala, protože jsem se už večer fakt jenom učila a dělala jsem si nějaký jídlo ještě. Dneska máme až od 10 zase, takže já jedu asi tak za půl hoďky, protože prostě nebydlím v Praze. Máme dneska jenom 2 hodiny, takže to bude takový kratší, takže budu zase doma trošku dřív. Ale každopádně dneska píšeme hned test, takže já se jdu ještě teď na chvíli na něco učit a potom vyrážíme. Každopádně jsem včera ještě upřímně byla docela zklamená z toho balíčku, prostě jakože ty arašidový másla a to jídlo, syrupy je úplně všechno super, ale upřímně jsem se na ten stojan fakt jako těšila a bohužel ten kabel byl z toho prostě nějak úplně vypojený, takže to nejspíš asi vrátím, protože jako škoda těch peněz, když to prostě nefunguje. Takže tak, ale nejspíš se objednám nějaký novej a potom budeme točit už krásně ze stojanem. Jdu na autobus. Doufám, že to bude mít zpoždění, protože doslova, jestli bude mít zpoždění větší jak třeba 8 minut, tak to do té školy nestihnu. Mám to docela jako na hraně, ale tak uvidíme. A už tam skoro jsem. Takže čauky, já vás zdravím, teď jsem přijela ze školy domů. Celou cestu v autobuse jsem prospala, takže pardon, to tak vypadám. Ale byla jsem totálně unavená, já jsem šla spát včera, fakt asi o půlnoci. A vstala jsem docela brzo, i když jsme měli jako školu až od 10, ale prostě za první musím jet dřív, za druhý, já jsem prostě noční sova i ranní ptáče. Já hodím spát pozdě a stávám brzo, takže tak. Ale teď už frčím domů a budu mít hezky odpoledne pro sebe. Takže já už jsem si tady udělala takový rychlo oběd a jsou to rýžový nudle s krevetkama. Aha. S krevetkama, že to vidíte nějak normálně. A salátek. Dnešek byl ve škole docela v pohodě, psali jsme test z biologie. Psali jsme ze šutru, takže jako nevím, ale myslím, že něco jsem tam napsala. Teď se dám oběd, potom si půjdu zacvičit. Nejspíš, nebo trošku se nechám vytrávit, protože úplně nechci jako, aby mi třeba kreveta skončila na žíněnce, ale na podložce, ale dobrý. Potom bych teda dneska chtěla udělat ten recept na banana bread. Akorát máme problém, protože my prostě nemáme vajíčka. A nevím, co mám jakoby dělat, protože já na ten banana bread prostě potřebuji vajíčka. Takže uvidím, jak mi to všechno vyjde, ale doufám, že to nějak natočím a my se teda uvidíme u toho, až si udělám. Až se budeme dělat banana bread, doufám. A já se jdu spápnout a zatím papám.
Takže já mám odcvičeno a teď se jdeme udělat ten banana bread. Doufám, že mě dobře vidíte a že to dobře uvidíte, protože to ještě chci nahrát na druhý telefon na TikTok. Takže doufám, že se mi to nějak povede a že mi to nebude trvat hodinu. Takže tak. A jdeme na to. Budeme potřebovat fakt jen pár surovin. Budeme potřebovat vločky, protein na pečení, rýžovou mouku, ale ten protein na pečení i tu rýžovou mouku můžete nahradit těma vločkama, pokud tam prostě to nechcete dávat. Já to tam dávám, protože to prostě mám doma a protože už jsem na to prostě zvykla. Potom samozřejmě 2 banány, nejlepší je, když máte prostě takový úplně nějaký jako hnědý, hnusný, který prostě už si tam jako nikdo nedá, jo. Nejlepší jsou takový ty úplně černý. 2 vajíčka, jogurt, lepší doporučuji tam spíš dát takový ten klasický jogurt, třeba z Lidlu, takový ten Active. Ne tam úplně dávat jakoby řecký jogurt, ale já jiný prostě nemám, takže mám, ale aspoň má tady prostě tady ten 2%. Prostě nevím, jak to upřímně bude fungovat, když tam dáte jakoby ten 0% řecký jogurt, ale můžete to vyzkoušet. Potom erythritol, podle volby, jako jestli to tam, jedlou sodu, kypřící prášek, kakao. Já chci totiž dělat takový jakoby míchaný banana bread, prostě takový mramorový. Do jedné části dám prostě kakao. A potom ještě budeme potřebovat čekankový sirup. Ale to je samozřejmě volitelné, jo? Ale doporučuji to, protože myslím, že ty 2 banány prostě nestačí, že to osladí. Jako první si rozmixujeme 100 g ovesných vloček na ovestou mouku. Takže máme rozmixováno a teď do těch ovesných vloček přidáme zhruba 30 g toho proteinu na pečení, ale můžete tam dát i prostě místo toho normálně ty ovesné vločky. Teď tam přidáme zhruba tak 20 g té rýžové mouky. Nevím, jestli to má nějaký smysl to tam dát, jo, ale já už to tam prostě dávám takhle dlouho, takže to tam prostě dám. Vlastně 22, ale to je jedno, prostě plus minus, jo, to nemusím úplně hrotit. Pak tam přidáme zhruba tak 10 g erythritolu, ale je to na vás. Teď tam šupneme zhruba tak lžičku kypřícího prášku a lžičku jedlá sody. Já už si začínám předehřívat troubu, takže asi uslyšíte takový hučení, ale potom si v jiný misce si smícháme 2 banány, 2 vajíčka a asi 100 g toho jogurtu. A plus to potom můžeme dosladit. A rozmačkáme si je pořádně. Potom k tomu banánu přidáme 2 vajíčka. Já se s dovolením rozklopnu tady do hrníčku, protože ty vajíčka mám pocit, že už tam v té lednici byly jako trošku díl, takže to nechci posrat. Dobrý, tohle je v pohodě. Jo, no to asi úplně není v pohodě. Když jo je, ale... Myslím, že je v pohodě, nesmrdí to. Při nejhorším se poseru. Whatever. Jednem zhruba tak těch 100 g toho jogurtu. Já si to ještě rovnou osladím zhruba tak 30 g toho čekankového sirupu. A teď prostě šupnete to tekutý k tomu sypkému, chápem se. Přidat tam zhruba tak 150 ml vody, ale jakoby fakt opatrně s tím, jo, protože prostě ty vody tam jako nemůže být moc. Já tam radši natykám 100, zamícháme to a potom uvidíme. Že těch 100 bylo fakt jakože úplně akorát, prostě má to takovou jakože konzistenci. Nesmí to být úplně řidký, ale zase jakoby, když je to úplně hustý, tak by to nemělo být prostě úplně hustý, jo. Tak teď se to právě rozdělíme do těch 2 misiček a já jednu udělám teda kakaovou, a nebo to prostě můžete upéct už takhle a třeba přidat do toho ještě skořici, si myslím, že by to s tím bylo dobrý, ale já to chci dělat prostě kakaovo, jakože banánový, nevím, takže si dělám ještě tu jakoby kakaovou část a si ji tam dám jakoby trošku méně než ty banánový, že ji tam bude prostě trošku míň, aby to jako nebylo úplně mega kakaový, ale spíš jakože to banána, chápem se. Prostě tam přidejte kakao, ta 2 lžičky asi. Když si vezmeme formičku na banana bread nebo jakoukoliv prostě formu a jdeme to vrstvit.
Teď si ještě vezmeme špejly a uděláme s tím takový ty magic věci, prostě znáte to, jako kdybyste dělali takovou tu mramorovou bábovku nebo prostě něco takového, tak to prostě tak jako propletete, aby to potom pečení jako bylo pěkný, chápem se. No a teď už tu naší nádheru jenom šoupneme do trouby asi tak na 170 stupňů, zhruba 30 až 40 minut. Receptík máme hotový, doufám, že to vyzkoušíte, doufám, že to bude dobrý. A jenom abych to něco jakoby řekla, tak tenhle banana bread je v podstatě jako bez mouky, bez oleje a má jako docela málo kalorií a nechci, abyste to tady jakoby brali nějak špatně nebo prostě toxicky. Ale já teď na ten TikTok natáčím spíš videa, které jsou prostě nízkokalorické recepty, jakoby takhle předtím jakože létem. Jako nechci tady úplně, nebo nejsem úplně zastánce jakoby toho summer body, ale jako chápu, že třeba někdo chce prostě zhubnout, tak si myslím, že tady ten banana bread je proto super, jako já nějak hubnout nechci. Když to prostě točím na ten TikTok, tak si tyhle ty recepty dělám, ale já jsem potom taky schopná třeba sníst půlku toho chleba za den a klidně to sním, takže tak. Takže to jsem jenom chtěla říct, abyste to nebrali nějak toxicky. Banana breadu můžete třeba přidat čokoládu nebo cokoliv, nebo klidně ten olej, jako samozřejmě, když do toho přidáte prostě olej, tak to bude asi lepší, když do toho dáte cukr, tak to bude taky asi lepší. Ale to je taková prostě zdravější verze, kterou pokud někdo třeba hubne, tak si myslím, že to je pro něj jako super, takový jako snack. Každopádně já tady jdu teď všechno uklidit, protože je to tady hnusný a potom asi ještě uklidím kuchyň, jakoby, že utřu skřínky, protože jsou strašně takový zamaštěný a mě to hrozně vadí, takže to asi uděláme. A potom, co se mi dopeče banana bread, tak bych si chtěla udělat potom véču. Koukejte se na něj, banana breadíček je hotový, krásně nám jakoby vystoupal, jakoby on se jenom třeba sem, jo, ale ono toho zůstavilo docela málo, ale vypadá krásně a já se jdu dělat véču. Už tady mám masíčko, rozehřívám. Tady peču brambůry, že tady papám toho kuřecí šunčičku z Lidlu. To je fakt jako dobré, má 96% masa, mňam, miluji šunku. Máme tady další ideální večer. Mé nejoblíbenější večeře, plná bílkovin a YouTubeko. Jdu na něco prostě koukat. Jdeme si udělat mé oblíbené proteinové smoothie. Všechno je proteinové, jo, ale prostě chápem se, jdeme si dělat prostě smoothie. Guys, ten banana bread je prostě úplně výborný, to musíte vyzkoušet. Je 11:30. Dobré ráno, už tady máme pátek, já už teďka vyrážím do školy. A dneska máme atletický den, máme tam vyjet až 8:30. Včera ráno teďka chci jít koupit dáreček pro mamku, protože má zítra svátek. Je koláč a už... A dneska nám přijde sestřenice, takže já teď budu asi ještě dodělávat nějaký věci. Já se omlouvám, ono šel celou dobu nějaký cápek, já jsem se to nevšimla. Ale teď jdu prostě domů a chci dneska upéct ještě šneky, právě jsem kupovala listový těsto, ráno byla. A potom si chci zacvičit, udělat si kavčo a udělat si takový chill odpoledne, než přijede sestřenice. Máme tu coffee time. Dělala jsem sobě a bráchovi. Já mám černý kafe, jenom s piničkou, jo. Já prostě taková mléčný kafe ráda nemám. Já jsem před chvíli docvičila a vůbec nemám komentovat to, jak vypadám. Jdu bavit se za tou sestřenicí, jdu pozdě, takže tak
ale tam asi nic úplně točit nebudu, takže vím, kdy se uvidíme. Tady už ozývám další den, už je sobota, akorát oběd, akorát jsou 3 hodiny skoro, jo, takže takový pozdní oběd, ale jakoby já jim docela pozdě normálně, ale whatever. Páně, ono se včera už tolik nic nedělo, přijela ta sestřenice, tam jsem byla prostě celý večer a potom jsme spolu tady u nás doma koukali celý večer v podstatě na filmy a pak jsme šli spát a dneska jsme si tak jako povídali a byli tady ještě dopoledne a po obědě, nebo prostě ve 12 už jako odjeli. Takže já jsem potom stříhala různý videa na TikTok a dělala jsem něco do školy. Po obědě asi buď se půjdu na chvíli projít, a nebo ještě udělám něco do školy. Možná spíš udělám něco do školy, protože to je mojí sestřenici, ale uvidíme. Ale do školy toho máme jako docela dost. Příští týden do školy jako nejdu, takže to je dobrý, takže na to mám celý týden. Ale uvidím, jak se mi bude chtít, pak si chci odpoledne udělat kavčo, zacvičit si a udělat si takový svůj každodenní večer. Takže doufám, že nějakým způsobem vidíte. Já jsem docvičila, je asi vlastně po 5:30, pardon. A jdu do Billy, protože doma už nemáme žádný brambory, ani to vůbec nedocvaklo. Protože potřebuji udělat na večeři svůj oblíbený salát, takže jdu pro brambory. A dala jsem tady učení. Jakož jsem dneska nenatáčela tolik záběrů, tak bych tady možná chtěla rozebrat jako nějaký takový téma a trošku jako si popovídat. A to je vlastně zdravá strava a pohled ostatních lidí na ní. Protože mně se zdá, že jako kdykoliv někomu řeknete, že prostě jíte zdravě, tak má hned v hlavě, že jako jíte prostě jenom samý saláty a že nejíte nic zeleninu. A nebo že jíte prostě extrémně málo, že jíte třeba 3 jídla malý prostě denně, ale tak to jako vůbec není. Nemám vlastně ráda tohleto téma jakoby rozebírat s lidma, protože já třeba miluju svůj salát. Můj koty salát, který prostě jste viděli už tak není 50krát, ale prostě já ho úplně miluju. Ale ten salát, prostě ty lidi jako, oni to prostě berou jako salát s nějakým masem a pár tamhle brambor, ale nevidí do toho, že ten salát má třeba 700 kalorií. Ale zase taky, když potom někomu řeknete, no ono to má 700 kalorií, jako ono to jako není málo, já jsem z toho prostě najezený a jako stačí mi to, tak oni jsou jako, že no tak ty teda nejíš jako zdravě, to je nějak hodně, ne? To všechno sníš? A jako já jsem taková jako, tak teda jako co mám jako jíst? A hlavně jako nejde úplně ani tolik o to, kolik to má těch kalorií, ale prostě jak se potom cítíte, jaký to má ty makroživiny, protože ten salát jako je úplně extrémně nadobadný třeba bílkovinama a to ty lidi jako nevidějí. Myslím, že víc lidí jako se mělo zajímat o tu zdravou stravu a celkově porozumět tomu, jako, že když někdo jí zdravě, tak to neznamená, že prostě jí málo nebo že nejí, ale znamená to, že prostě nějak chce pečovat o svoje tělo a cítit se prostě dobře. Protože celkově si myslím, že jestli vám prostě někdo třeba říká, že jíte málo nebo že jíte zdravě, prostě že jíte jenom zeleninu, tak bych si těch lidí prostě úplně nevšímala. A jako vím, že to je těžký, ale vy víte, co vy jíte. Takže a důležitý je prostě, jak se cítíte vy, ne jak se cítí jako ostatní, když vám to řeknou. Takže to jsem vám tak jenom chtěla tady říct. Že tam je do prdele říct, od kdy stojí brambory 50 korun. Tak jako poslední dobou, jak jim nakupovat, tak jsem taková jakože já srandu. Guys, moje klasická večeře, brambory s patátama, cottage salát a masíčko s cottagem, miluju to. A jdu se koukat na YouTube, jak jinak. A samozřejmě ketchup, to nesmí chybět. Pomněla jsem natočit své smoothiečko. Ale mě.
trošičku. Takže ahoj, já už vás tady zdravím další den, už je neděle a jsem se ráno vlastně zacvičila, pak jsem udělala pořádek s mým králíčkovi a pak jsem něco jako tady dělala na počítači. A došlo mi, že jsem vám vlastně říkala, že udělám v tomhle videu jakoby haul z toho, co jsem dostala k narozeninám. Jsem neudělala, nebo částečně udělala, vlastně byly to ty balíčky. Takže jsem vlastně dostala ty arašidový másla, to se miluju, já fakt miluju arašidový másla. A ještě jsem dostala čekankový sirupy, který jsem se ale rozbalovala vlastně už to pondělí, jak jsem je dostala. Takže co jsem nenatočila. Tomu se to možná jako zdá divný, že si přeju doslova jako jídlo k narozeninám, ale já tohle to prostě miluju. Já třeba ty čekankový sirupy používám doslova do všeho, prostě do pečení, na vaření, do jogurtu, na kaše, prostě úplně na všechno a strašně to zbožňuju. A pak jsem dostala ještě 2 knížky, které vám hrozně moc chci ukázat. Nám je to Končí od Colleen Hooverový, doufám, že to vyslovuju dobře. A já už jsem vlastně od Colleen Hooverový měla tu knížku Vzpomínky na něj, kterou vám jako fakt doporučuju. Takový emoční, je to strašně jako hezký a hrozně mě ten příběh pohltil. Takže jsem si musela vzít i další, protože je to jako bestseller a prostě jsem se to hrozně chtěla přečíst. Jako druhou knížku jsem si vybrala tu pravdu o cukru. Si prostě vlastně dozvědět, jak jako funguje ten krevní cukr, ta glukóza a jako vyrovnat tu hladinu té glukózy. Což ta knížka by to měla nějak tak jako zařídit, takže na to se hrozně těším a strašně mě to zajímá. Ale přečtu si je vlastně asi až v létě, protože teďka máme ještě nějaký povinný četby do školy, který musím ještě přečíst a zpracovat, takže takhle bych to úplně jako nestíhala. Když přečtu, tak vám jako určitě dám vědět, protože mě hrozně zajímají. Já upřímně nejsem jako žádný vášnivý čtenář, jo, ale jako když se do něčeho začtu a fakt mě to baví, tak jako to úplně miluju. Takže kdybyste měli nějaké knížky, které byste fakt jako doporučili, tak mi určitě napište, jaký to jsou. A já už teď vlastně jenom potřebuju napsat reklamaci na ten stojan, který mě bohužel zklamal. Ten stativ sám o sobě je super, ale to světlo prostě nesvítí. A protože to USB je prostě z toho úplně jako vyrvaný, takže je to jako logický, že to nesvítí, že jo. A pak už budu dneska dělat asi jenom školu a nějakou zábavu samozřejmě taky. Takže já doufám, že se vám tady z toho video líbilo, že vás to aspoň nějak tak bavilo a že jsem vám dala aspoň nějaký tipy, triky a takovéhle věci. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!